pojedeme cross country ZK. A na start za námi přijde Lord 30 s Petrou Hroskovou. JS Bzence. Máme ji tady? Děkujeme za pozdrav. Můžeme startovat? Můžeme startovat. První skok opět Kláda na tují. Ne, na tují. Ona je na té tují. Druhý bude trámový skok vzadu. Dále bude následovat lavice. A po lavici vlčí jáma dvojskok. Výborně. Dále bude příkop a schody dolů. Takže se nyní pojedou schody z druhé strany. Výborně a schody dolů. Výborně a následuje irská lavice. Po irské lavici následuje anglický skok. Následuje anglický skok a dále double bar u potoka. Dobrý. Sanitka. Dobrý, jeskyně je v pořádku, kuň taky? A sanitka stojí. Já si srandu. Dobrý teda, jo? Vy jste si roztrhli ústečku, to je hrůza. Zkontrolujte, jestli je všechno v pořádku a dejte vědět, jo? Stačí mávnout, jo? Dobrý.